Vážení televizní diváci, vítám vás u sledování prázdninových Kobeřických minut. V pátek 30. června proběhlo slavnostní ukončení školního roku ve venkovních prostorách Atria základní školy. Na úvod všechny přítomné žáky i hosty přivítal ředitel školy magister Josef Werner. Pak dětem popřáli krásné a spokojené prázdniny plné nových zážitků a načerpání sil do příštího školního roku také starosta obce inženýr Lukáš Kubný a místní farář pan Marek Pavlica. Za vzornou reprezentaci školy byli oceněni žáci, a to v oblastech sportu, vědomostních olympiád nebo v recyklování. Je již tradičním zvykem, že žáci prvních tříd pro změnu předávají kytičku vycházejícím deváťákům na rozloučenou se základní školou. Děti si připravili krátký kulturní program, ve kterém předvedli hru na housle a na čelo. Žáci vycházející ze školy zase krátkou humornou píseň, kterou si sami složili a byla symbolickou tečkou za jejich odchodem. Tak dobrý den. Milí žáci, vážení kolegové, vážení hosté, vítám vás na slavnostním ukončení školního roku 2016-2017. Dnes, 30. června, je den, na který jste se určitě všichni těšili. Dozvíte se, jak vás vyučující ohodnotili nejen v prospěchu, ale i v chování. Dříve, než přistoupíme k hodnocení chování a prospěchu, zkusme zapomínat na některé akce, které se v průběhu školního roku udály. Zapojili jsme se do projektu s naší sdružební školou z Křikořovic s názvem Odlišení, ale spolu. V rámci tohoto projektu bylo uskutečněno 5 akcí. Tak já vás všichni taky zdravím. Slyším, že naše škola je úspěšná, vy jste úspěšní, máte plno jak sportovních, tak vzdělávacích úspěchů, tak jen tak dál. Popřeju vám pěkné prázdniny, děti. Určitě se těšíte, že jo? Pan školník se chodí do práce i přes prázdniny, takže... Ale určitě se těšíte, takže já vám přeju, ať si je užijete, ať si odpočinete, ať se vám nic nestane a samozřejmě, ať kdekoliv budete, tak budete dělat dobré jméno naší škole a naší obci Kobeřice. Tak děti, dovolte, abych já vám popřál pěkné prázdniny, krásnou dovolenou. Přeji vám krásné počasí, ať nám sluníčko svítí a opět, ať se uvidíme po prázdninách. Na závěr školního roku slavnostně převzali žáci 9. tříd svá vysvědčení v obřadní síni obecního úřadu. Nejprve se s žáky přivítal starosta obce a ředitel školy, kteří jim popřáli šťastný start na školách a učilištích, které si sami vybrali. Žáci byli upozorněni na to, že v jejich životě začíná nová etapa za dalším vzděláním, na kterou je základní škola během dlouhých let připravovala. Poté třídní učitelé předali svým žákům vysvědčení a ti se již mohli bezstarostně těšit na nadcházející prázdniny. Mladí přátelé, vaše škola se dnes loučí s vámi, vy se loučíte s ní. Léta učení a poznávání pro vás skončila, ale jen zdánlivě. Čím modernější a složitější je svět, čím náročnější je lidský život, tím více požaduje od každého z nás. Neváhejte a využívejte všech příležitostí, abyste rozšířili co nejvíce znalosti a poznatky, které jste ve škole získali. Zvyšujte svou duševní i tělesnou zdatnost.
Po 25 letech se konala v našem kostele primiční mše svatá kobeřického občana Michala Slaniny, který přijal novokněžské svěcení z rukou biskupa Františka Václava Lobkovice o týden dříve v katedrále Božského spasitele v Ostravě. V neděli 2. července proběhla v našem kostele slavnostní primiční mše svatá Michala Slaniny. Na zahájení slavnosti se konal průvod do krásně vyzdobeného kostela. Zde byla sloužena mše svatá, na kterou ho přišli podpořit svou přítomností a modlitbou farníci z Kobeřic i jeho okolí v čele s otcem Markem Pavlicou. Po jejím skončení uděloval Michal Slanina novokněžské požehnání a po jeho skončení všechny přítomné pozval na pohoštění, které bylo přichystáno na místním hřišti a díky příznivému počasí se vydařilo. Novokněz Michal Slanina obdržel dekret se svým prvním místem působení, kterým se stala farnost v Krnově. Zde bude působit jako farní vikář. Obce byli gratulovat. Tentokrát navštívili nejstaršího muže v naší obci, pana Josefa Kašného z ulice Mírová, který 30. června oslavil své 92. narozeniny. Ve stejný den oslavila své 80. narozeniny paní Anna Šímová z ulice Olšina Horní. To byla poslední zpráva těchto kobeřických minut a já vám za celý kolektiv, který tento pořad pro vás připravuje, děkuji za pozornost a těším se na vás opět za týden.